Dříve výkladní skříň socialismu, plná nedostatkového zboží. Posledních několik let spíš skomírající obchoďák. A dnes? Největší zábavní centrum ve střední Evropě. Alespoň tak zní plán. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze, ale i jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Velkolepá proměna obchoďáku Máj na Národní se blíží do finiše a my vám dnes ukážeme unikátní záběry z interiéru, které se již brzy otevřou veřejnosti. Než vás ale vezmeme dovnitř, řekneme si něco málo k historii tohoto objektu. Šedožlutý koskovitý obchoďák vznikl v roce 1974 při příležitosti 30. výročí květnového osvobození Prahy Rudou armádou. Odtud taky jméno Máj. Prosklená hala s eskalátory tenkrát působila jako z jiného světa. A tak obchoďák v Praze zbudil nákupní šílenství. Návštěvníci stáli i několik hodin, než se dostali dovnitř. To ale časem pominulo a nebýt Teska v suterénu, tak by sem zavítal jen málo kdo. A tak vznikla příležitost pro nové majitele udělat znovu něco velkolepého. Po letech plánování a rekonstrukcí Máj znovu otevře své dveře veřejnosti. To, že se bude jednat o něco výjimečného, je jasné už teď. Kontroverzní černého motýly z trupy stíhaček z druhé světové války jsou jen předzvěstí zábavního centra promyšleného do nejmenšího detailu. My s vámi projdeme celou budovu skrz naskrz, celkem 8 podlaží, od suterénu až úplně nahoru na střechu. A čím výše se dostaneme, tím efektnější to bude. Nečeká nás jenom další obchoďák, ale plno překvapení. Do suterénu se opět vrátí Tesco. Konečně místní dostanou zpět obchod, na který byli zvyklí. Když jsem žil na Malé Straně, tak jsem právě tady dělal velké nákupy před víkendem. V přízemí vznikne nová pražská pasáž, spojující Národní třídu s Kvadriem. Doplní menší obchůdky se vším, co člověk běžně denně potřebuje, jako drogérie, trafika, lékárna nebo pekárna. Ve druhém podlaží najdete restaurace a kavárny. Atmosféru budou utvářet lustry z českého křišťálu, kterých tu mimochodem v celé budově najdete přes 250. Kromě klasických obchoďákových restaurací se tu šušká jedna velká pražská novinka. A nemyslím tím Popeyes, to tu také bude. Svoji první restauraci ve střední Evropě tu na podzim otevře možná síť, která je známa nejlepšími hamburgery vůbec. Schválně si uhádnete, která to je. Své tipy mi napište do komentářů. O patro výš vás čeká už jenom zábava, což si hned uvědomíte, protože u vstupu vás přivítají dvě gigantické ruce. Tady bude herní svět přes dvě podlaží, který ponese název Levels. Osobně se těším, až si tu zahraju šipky. Vypadají mnohem profesionálněji než v běžných hospodách. Tohle patro je ale plné i dalších her. Hned vedle je několik kuličníkových stolů a všude kolem jsou rozházené arkádovky. A za výhru dostanete lístky, které pak budete moci vyměnit za nějakou cenu na památku. A uprostřed toho celého bude nejvyšší pražský bar. 8 metrů vysoký bar se bude táhnout přes dvě podlaží, kam povede cesta skrz tunel s lahvemi. Už teď je jasné, že selfiečko z tohle místa bude na sítích hitem. A protože si po návštěvě tohoto podlaží asi za volant nebudete muset sednout, tak tu alespoň najdete obří autodráhu pro dospělé. Posuneme se do čtvrtého podlaží, kde nás čekají další herní atrakce. Začneme s největším vnitřním minigolfem s 18 jamkami, kde budete muset překonat například model ruského kola nebo řetí skáč. Na co se pak těším, jsou profesionální simulátory Formule 1, ale už teď mě děti masírují, že na ně musíme zajít. Na těchto simulátorech totiž trénují i jezdci Formule. Pro herní maniaky tu bude ještě počítačový kout v trochu postapokalyptickém stylu. A aby toho nebylo málo, přes taneční parket se dostanete ještě k jednomu baru. Ten je sice menší, za to s visícím a nasvíceným kostlivcem opět z českého křišťálu. Další patro bude zasvěcené těm nejmenším. Otevře se tu dětský ráj s názvem Lvíčkov. Děti si tu budou užívat vzduchové bludiště, ninja prolezací dráhu, skluzavky, venkovní hřiště s elektrickými autíčky, ale i bagr na míčky. Míčku, těch je tu už dost. Nabrat síly na tohle všechno pak budou moci v restauraci vedle. Možná se už ztrácíte, v kolikátém podlaží jsme a vůbec se nedivím. Přesunuli jsme se do 6. podlaží. Tady se na podzim otevře expozice o historii Prahy s názvem Zpátky v čase. A tvůrci to myslí opravdu doslova.
Jednotlivé místnosti budou totiž obsahovat vše od vzniku až po současnost našeho města. Pro oživení prohlídky tu bude připravené například 5D kino nebo golem životní velikosti, aby byl zážitek co nejopravdovější. Celá výstava bude navíc interaktivní, tak trochu jako unikovka. Jsem zvědavý, jak se jim to povede. Zní to určitě zajímavě. Sedmé podlaží bude připravené hned při otevření a na své si přijdou milovníci filmů a komiksů. Tohle patro bude doslova nacpané superhrdiny. A tak je konečně uvidíte ve skutečnosti a budete si moci poměřit svaly třeba s Hulkem. A kdo by s některým ze superhrdinů chtěl odejít domů, tak může. Bude mít možnost si koupit vlastního superhrdinu v místním obchůdku nebo si ho objednat v životní velikosti. A nebo, pokud se vám bude hodně dařit v arkádovkách ve třetím podlaží, dostanete ho výměnou za lístky. Dál už se podívají jenom dospělí a ti, co milují výšky. Předposlední osmé podlaží bude zasvěcené vytříbenému jídlu, pití a zábavě. Na nejdelším mramorovém baru v Evropě si budete moci vychutnat přes 100 nejrůznějších druhů šampaňského. Láhve tu bude barman chladit v obří vaně naplněné ledem. A k tomu nemůže chybět posezení na terase s jedním z nejlepších výhledů na Prahu. A pokud vás zajímá, kde je úplně ten nejlepší výhled, tak nemusíte daleko, stačí vyjít jenom o patro výš. Najdete tam totiž nejvyšší výhlídkovou terasu v centru, odkud vidíte do všech stran a máte celou Prahu jako na dlani. Je to neskutečný. Tak co na Staronový máj říkáte? Čekali jste něco takového, nebo je to pro vás překvapení? Já když jsem viděl první plány, tak to pro mě překvapení rozhodně bylo. Ale příjemně, nový obchoďák by nic nového nepřinesl. Tady to rozhodně něco nového přináší. I když sem hodně taky budou chodit turisté, tak si to z části užijeme i my místní. Za mě velký obdiv majitelům, kteří měli odvahu se do něčeho tak velkého pustit. A obdiv zaslouží i lidé, kteří se navzdory všem překážkám pustili do unikátních projektů, které zlepšují prostor kolem sebe. Ty každoročně oceňuje projekt Stavba roku a nejenom, že se v Praze kvalifikovalo velké množství realizací, ale jedna taky vyhrála. Podívejte se, která. Odkaz na naše nedávné video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.